Voláš mě, Františku, a proč se tváříš tak vztekle? Nemraž se, vedu nového kuchtíka. Tady jsem, budu kuchtit v pekle. Když se přece známe. Neprozradně, teď budu ticha. Cože? Nic, jen tak povídáme. Že se z horku špatně dýchá. Brrr. Nám zaškodíš chladno. Na horku si zvykneš na dno, nedech začneš čertům vařit. Tak už začni řízky smažit a péct buchty sálo škvařit. Trošičku se mi z toho přesou kolena. Františku, přilož tlustá polena. Nebudu, mám toho už dost, to chce si sami, jiný šupáči. Počkám, až se ti uráží. Až mě přijde zlo, když jste mě tenkrát unesli. Tak jsme se v čertí radě usnesli, že nám budeš pořád topit pod kotlem. Bude topit pod kotlem! Františku, jenom přilož, ať je horko vše. Haničko, dej se do kuchyně, 100 čertí kuš ostré do kycení. Pospěj si, nedle budou tady, já taky už skoro umírám hlady. Vezměte si zatím tohle, to si pochutnáte. Líbí se mi, že o mě tak dbáš. Ten pokrm je mi ale neznámý. Moc nemudrujte a čopím do paní. Brrr. Není to zrovna pochoutka. Chovejte se slušně, nemaskejte. Lehněte si chvíli tamhle do koutka a hned tam budete. Co je to za hrozné šrápání? Dávají se mi vrásky na spaní. To by se nám mohlo hodit. Však jsem tě přišla vysvobodit. Za chvíli budem v černém lese, čert už tě víckrát neunese. Na zemi si tě budu pěkně hlídat. To hlídání se si budou střídat. Samovedoční milova křeští. Tak jdeme, máme z pekla štěstí. Na svatého Mikuláše může zima celá naše. O svatém Mikuláši, níže časobrát.